Vladimír Trčka, trenér týmu Florbal Ústí, poprosím vás o krátké shrnutí dnešního zápasu. Tak dneska stejně jako ty dva předešlí, myslím si dvě třetiny vyrovnaný, takový bez nějakých úplně extrémních šancí, i když dvakrát jsme netrefili tam prázdnou bránu, jednou ve druhé třetině, jednou ve třetí. A od třetí třetiny si myslím, že jsme byli o kousek lepší, domácí už dopředu moc nehráli, v prodloužení taky, tam si myslím, že domácí neměli ani střelu na bránu. My jsme tam pár příležitostí z dálky měli, bohužel jsme to netrefili úplně dobře, takže to dospělo zase do nájezdu a to už je loterie, jsem rád, že nám dvakrát ta loterie vyšla a jsme rádi, že zítra můžeme mít volnou neděli. Jak byste zhodnotil celou sérii? Všechny ty zápasy byly vyrovnaný, domácí samozřejmě vynikají svojí takovou pevnou defenzivou, na který to mají postavený. Samozřejmě těžko se do toho hraje a bylo to složitější, takže jsem rád, že jsme to zvládli v nejkratším možném čase, ale říkám, všechny ty zápasy byly fakt vyrovnaný a prostě nájezdy může vyhrát kdokoliv. Dvakrát jsme to zvládli my, mohlo to být klidně obráceně, ale jsem rád, že jsme to zvládli. Projevila se i psychika samozřejmě nějaká, že ty kluci to ustáli, takže dobrý. A chtěl bych poděkovat domácím za super sérii a samozřejmě velmi, velmi takový příjemný mančaft, kluci pohodoví, trenéři pohodoví, takže díky jim a přeju jim hodně štěstí do další sezóny. Díky moc, ať se daří. Díky. Dominik Hrabě, nejlepší hráč utkání z týmu Florbal Ústí. Poprosím tě o krátké shrnutí dnešního zápasu. No, tak dneska si nemyslím, že jsme do toho zápasu vstoupili dobře. Řekl bych, že nám to dost odskakovalo, nebyli jsme dobrý v zakončení. V první třetinu jsme možná byli trošku lepší, ale ve druhé jsme byli fakt hrozný. Tam jsem se jako zapotil, vlastně bolela štítná žláza. No a ve třetí třetině už jsme ukázali zkušenosti, podrželi jsme si míček, dokázali jsme ohrozit branku, ale bohužel nám to tam nepadlo a nájezdy jsme naštěstí zvládli, je to loterie a zvládli jsme to po druhé sérii, takže to je určitě velký plus. Když už jsi zmínil sérii, jak bys si zhodnotil celou třízápasovou sérii? Řekl bych, že to je pro Budějovice dost krutý, 0-3, dvakrát remíza, v tom druhém zápase to taky mohla být úplně v klidu remíza. Takže bych řekl, že Budějovice odehrály skvělou sérii, že my jsme do ní nevstoupili tak dobře připravený jako oni, ale naštěstí jsme ukázali zkušenosti, kterým jim možná v závěru těch zápasů chyběly a díky tomu jsme vyhráli. Díky, ať se daří. Díky. Jakub Jung, trenér týmu FBC 4 České Budějovice, poprosím tě o krátké shrnutí dnešního zápasu. Jo, dnešní zápas probíhal asi tak, jak jsme čekali. Já předpokládám, že i čekalo, že to takhle bude probíhat. Moc jsme se navzájem ničím už nepřekvapili a rozhodovalo opět, kdo udělá víc chyb. No. Dneska tam bylo v obou straně těch chyb si myslím hodně málo, takže 1-1 po 70 minutách. No. Asi zaslouženě, no, rozhodovalo se v nájezdech, kde jsme selhali. Jak by se zhodnotil celou sérii? No a teďkon těžko se mi teďkon hledají slova, no, asi podle výsledků bych a i podle toho průběhu si myslím extrémně vyrovnanou, kdy asi Ústí vyhrálo zaslouženě, když v těch rozhodujících chvílích asi zachovali chladnější hlavu a vyřešili tu situaci líp. Každopádně já před klukama můžu smeknout, protože jsme šli do série s druhým týmem a šli jsme tu sérii vyhrát, to si myslím, že na tom hřišti a ve všech těch zápasech bylo vidět. Takže klukům díky a bylo to parádní. Díky moc, ať se daří. Tomáš Brožek, nejlepší hráč utkání z týmu FBC 4 České Budějovice, poprosím tě o krátké shrnutí série. Tak myslím si, že série byla vyrovnaná, myslím si, že dost lidí to nečekalo a bohužel jsme ty smutnější. Chybělo vždycky málo, no, dvakrát prohrát na nájezdy a jednou de facto o gol, to prostě do prázdní brány, potom při šesti je to škoda. No. Jak by se zhodnotil dnešní poslední zápas? Tak myslím si, že dnešní zápas byl stejný jako první zápas v Ústí, kdy vlastně se zápas přejíval ze strany na stranu, šance střídala, šance prostě na každé straně a bohužel nestačilo to. No. Díky moc, ať se daří. Díky.